S Markem Holým z Národního divadla Moravskoslezského si budeme povídat o ptákovinách, neboť, pokud si správně vzpomínám, starověký dramatik Aristofanes napsal Ptákoviny a soudobý Jiří Žáček, pardon, Aristofanes napsal tak, Ptáky tak. A soudobý Jiří Žáček Ptákoviny. Viny, ano. Jaký je vztah mezi těmito dvěma inscenacemi? Tak to, abych řekl, si nejsem úplně jistý, jestli jsem ten správně povolaný, který by to měl jako nějak úplně srovnávat. Jenom bych chtěl ještě jenom opravit, že už nejsem z Národního divadla Moravskoslezského. Já jsem tady byl v angažmá od roku 98 do roku 2014 a utekl jsem, ne jako, že bych utekl, ale zběhl jsem do Prahy, kde jsem byl v divadle na Fidlovačce a teď jsem v divadle na Vinohradek. Takže to jenom tak bych... Takže gratulujeme a je nám to zároveň líto. Jo, tak mě taky, ale tak zase na druhou stranu život jde dál. Že? Pochopitelně. No, takže... Nicméně patrně hostujete? Ano. To se tak jako úplně vlastně hezky náhodou jako vyvrbilo, protože původně to měl dělat Franta Strnad, ale ten měl těžkou inscenaci předtím Fausta. A vlastně se dohodli s Petrem Gazdíkem, který to režíruje, že nakonec to nebude dělat, protože to přece na něho bylo hodně. A tak Petr oslovil mě a já jsem se tak povolali hvězdu z Prahy. No takhle, to já se tímhle v tom hrozně vyhýbám. Ale řízením šťastného osudu vlastně jsem se mohl znovu vrátit do Ostravy, do Národního divadla, protože jinak se docela pravidelně vracím na Shakespeareovské slavnosti z Pasde teatru vlastně. No a ty už se vlastně taky kvapem blíží, ano, léto už je na spadnutí téměř. Ano. Nicméně, teď byste nám mohl něco říci o vlastně tom charakteru té roli, ano, kterou v Ptákovinách stvárňujete. Já tam mám, moje postava se jmenuje Prima Brachos a je to vlastně člověk, který utíká od svého špatného života a hledá tu zaslíbenou zemi, kde by se měl dobře. A na radu Prometea se vydá hledat ptačí říši, kterou se mu nakonec podaří najít. Když to tak jenom v kostce, když to tak jenom říkám. No a postupem času se objevují jeho temné stránky, které ho nutí vlastně si ty lidi podrobit a omezovat je na té jejich svobodě pro jeho vlastní vlastně blaho. A je na tom krásně vidět, jak lidi v tom hejnu, nebo v tom stádu se dá říct, nebo stádu lépe, tak v tom hejnu, jak jsou lehce zmanipulovatelní. A to si myslím, že jsme my všichni bohužel taky. Mm-hmm. Takže ty nebezpečí, které na nás číhají, a který jsme si prožili několik desítek let tady, jsou tam docela jako dobře vidět a myslím, že nebo bych byl rád, kdyby spoustu lidí si uvědomilo, že ne všechno hezké, co nám kdo navykládá, musí nutně být pravda, nebo to rozhodně je pravda. A měli bychom se třeba podle toho chovat nebo zařídit. Takže Marku, vy jste tam takový odstrašující příklad docela. Já myslím, že spíš odstrašující příklad jsou ty ostatní, kteří se nechají zmanipulovat. Vlastně lidi vám jenom dovolí, nebo vy si můžete dovolit jenom to, co vám lidi dovolí vlastně, no, bohužel. Takže spíš si myslím, že ten odstrašující příklad je to, co lidi dovolí páchat sami na sobě. Takže v rámci nějakého vznešeného v uvozovkách dobra. Ano, vždycky ta obchodní nálepka zní úplně jinak než ta realita. Ano, než ten obsah potom ve skutečnosti je. Ale ono to vlastně i z toho Aristofana vychází. Ano. Žáček to dal do reality, ano. A vy jste určitě tam dali i spoustu soudobých narážek, pochopitelně. Jsou tam. Dokonce jsme to museli trošku aktualizovat, tu politickou scénu, která se přece jenom jako trošku změnila. Takže jenom v určitých jako náznacích jsme to změnili, ale ten smysl toho celého jsme měnit nemuseli, ten platí prostě pořád a vždycky bohužel platit bude a vždycky platí. Nakonec nemusíme chodit ani tak daleko až do starověku. I Osvobozené divadlo mělo vlastně hru, kde byl Conto Corentos a podobně a kde se vlastně obraceli sice přes antiku, ale kritizovali současnost, takže asi na lidské povaze se toho mnoho bohužel nemění. A myslím, že ani nezmění. No. A možná ani nezmění, no, ale to je právě, proto jsou ty hry, aby varovali. Tak doufám, že se vám to podaří. Jo, tak já taky doufám. No, takže vyústění
varující. Váš charakter nějak zvlášť křišťálově čistý, ba naopak. No. Jaká je to příležitost pro herce zahrát si vlastně záporáka? Tak myslím, že v tom nebudu jiný než ostatní mý kolegové, že se to samozřejmě hraje jako hezky, protože se tam dá najít jako různé vrstvy toho člověka zlého a je příjemný hrát zloducha než hrdinu. Že jo. Pro mě je šťastné, že se vracím zpátky do Ostravy. To mi dělá velkou radost. A potom rád se vidím jak s Petrem Gazdíkem, tak hlavně jsem rád, že si můžu zaspívat s orchestrem zase, což je pro mě vzácnost. Máte rád naše muzikanty? Samozřejmě. A teď nemyslím to nějak zle, nejenom jako ostravské, ale vůbec jako tu možnost zahrát si s tím tělesem. Takže to mě nesmírně baví a z toho mám velkou radost. Takže. Co vaši herečtí kolegové? Kdo dál v té inscenaci hraje? Na koho se můžeme těšit? Tak mého partnera vlastně největšího hraje Roman Harok a alternuje se s Tomášem Sagerem, který je z Městského divadla Brno. A potom tam budou stálice z Ostravy, které všichni velmi dobře znáte a můžete se na ně těšit. Takže premiéra bude vlastně, a to si prosím pěkně všichni, první premiéra je 30. dubna, už se to blíží. Ještě budete mít i možnost, že se mnou se bude alternovat Petr Gazdík, nebo se alternuje, takže i Petra máte, pana režiséra, možnost vidět ve stejné roli jako mě. Promiňte, že jsem do toho skočil. Takže možná ještě druhá premiéra, ano, ta je druhého v sobotu, května, ano. Takže jenom herecké nebo divadelní ukončení, zlomte vás. Čert vás vem.